Rusko nezmění plány na rozmístění jaderných zbraní v Bělorusku. Zelenský se po Putinově jaderné rétorice chystá do zbraně. Odvody mohou být zintenzivněny, varuje Zelenského spojenec. Rusko se pustilo do kritiky západu vedeného USA s ohledem na nejnovější jadernou rétoriku Vladimíra Putina. Kreml prohlásil, že západní kritika nezmění plány na rozmístění taktických jaderných zbraní v sousedním Bělorusku, které oznámil ruský prezident. Západ a NATO odsoudili Putinovo víkendové oznámení jako nebezpečné. Ukrajina prohlásila, že usiluje o svolání mimořádného zasedání Rady bezpečnosti OSN. Kremelský mluvčí Dmitrij Peskov řekl, že taková reakce nemůže ovlivnit ruské plány. Nejnovější jaderná rétorika Vladimíra Putina na pozadí války zahnala Ukrajinu do úzkých. Spojenec ukrajinského prezidenta nyní prohlásil, že Ukrajina možná bude muset povolat ještě více lidí do vojenské služby, aby případně bojovali proti Bělorusku. David Arachmia, poslanec, který stojí v čele frakce prezidentovy strany Služba lidu v ukrajinském parlamentu, hovořil o možném střetu s Běloruskem. Zelenského spojenec varuje svět, aby byl připraven. V tuto chvíli to bereme spíše jako hrozbu, nevěříme, že se to stane ve skutečnosti. Ale během letošního roku jsme se dozvěděli, všichni nevěřili, že Rusko ve velkém rozsahu napadne Ukrajinu, ale stalo se tak. Celý svět musí být připraven. Myslím si, že pokud to budou myslet opravdu vážně, myslím si, že stojíme před skutečnou výzvou, aby se otevřela druhá fronta. Hranice mezi Ukrajinou a Běloruskem vedla v délce více než 1000 kilometrů podél severní hranice ukrajinského území. Nachází se v blízkosti hlavního města Kyjeva, které leží na severu země. Bylo by skutečnou výzvou získat ještě více lidí, kteří by narukovali do armády. K ovládnutí této frontové linie budeme potřebovat nejméně 8 dalších brigád, řekl David v rozhovoru pro Sky News. Pokud Rusko přesune jaderné zbraně do Běloruska, bude to poprvé od roku 1996, kdy se jeho arzenál po rozpadu Sovětského svazu vrátil domů a kdy je uskladnilo hlavice na cizím území.